Ve středu se v Hradeckém domově pro matky s dětmi konalo výroční setkání partnerů a sponzorů, kterého se zúčastnil i primátor Hradce Králové Alexandr Hrabálek. Pro veřejnost pak tato organizace pořádá tradiční předvánoční stromeček splněných přání, která se bude konat od 17. do 19. prosince v Hradeckém atriu. Kde chceme opakovaně poděkovat hradečákům, občanům města Hradce, že se podílí na tom, že vlastně ty dárky pomáhají nakoupit, tak jak si každé dítě napsalo Ježíškovi. K této chystané události se připojil také primátor města Alexandr Hrabálek, který ze svého primátorského fondu přispěl na dárky pro děti sumou 8 000 korun.